Tak, cesta na Pravčickou bránu, rok po ničivém požáru. Už to tady nevypadá tak děsivě, jako loni, kdy to bylo všechno sítě černý. Ale už se to tady hezky zelená. Je tu spousta ročních semenáčků. Je tady i daleko víc lidí, kteří jdou nahoru. Tady evidentně na této stráně ještě dokáceli zbytek stromů, který tady byly. No. Takže se to tady pomalu probírá k životu. A stromečky jsou tady furt jak srdčičky. Lidi nahoru. Máme vzadu, požár nedošel, tak tam to hezky žije. Tak uvidíme, jak to tady bude vypadat třeba za dalších pár let. Причем того, что ты хайкингом заниматься в темноте, все равно нельзя, темнеет. Да. Вот так высоко. Ну, посмотрим, я не знаю, я считаю, что это как ты первый раз. Мама придумала.